Zdravím lidi, vítám vás u dnešní páteční rychlovky, opět si tady projedeme rychlej tutoriálek a tentokrát na to, jak si vytvořit svůj vlastní skin a dát se do Minecraftu rovnou. Pokud se ti video bude líbit, budu rád za like, sdílení, jestli nemáš odběr, tak samozřejmě zvonek a jdeme rovnou na to. Tak bych chtěl ještě podotknout, jestli budeš dávat na Instagram storku, tak tam označ můj Instagram a já tě přizdělím na svou storku naspět. Takže první stránka na tvoření skinu je Nova skin. Lehce si to najdete, když zadáte Nova skin. Vám vyjede tady stránka Nova skin, kterou si následně rozkliknete. A tady už můžete tvořit svůj skin. Máte tady různé barvy, můžete si to různě tupkovat. A pokud chcete rovnou nějaký skin nebo si ho pouze přeupravit, tady máte spoustu skinu. Krom toho, když chcete jakýkoliv hráče najít nebo nějakou určitou věc, tak můžete, třeba tady jsem zadal lava, mám tady tyhle lava skiny. Takže to je úplně jednoduchá stránka a funguje spolehlivě. Následně vytvoříte skin a dáte tady pouze nahoře aplikovat do Minecraftu. Hej, hej, dej mi jen chvilku, tady ti chci říct o tom, že mám taky Patreon, takže jestli mě chceš i finančně podpořit, můžeš tady. Tady nedávno mi jeden magor teď koupil oficiál do Jerise, což je největší, za téměř 20 euro, takže děkuju maniaku. Nechci si užíváš výhody a doufám, že tě teda ty výhody za to budou stát. A užij si to teda. Díky všem za podporu a užijte si video. Jako další stránku tady máme minecraftskins.net. Opět to najdete úplně jednoduše, pouze zadáte toto a vyjde vám stránka. Takže tady jsme na téhle stránce, kde opět máte nějaký skiny určitý. Můžete, je tady 25 stránek, můžete dát třeba editovat. Opět si skin upravíte, zase tady si můžete odklikat, že třeba nechcete, aby byla vidět ruka, tělo nebo cokoliv. Takže třeba takhle a můžete to upravit i pod tím. Takže úplně jednoduchý, opět tady máte barvy, máte tady různý nástroje, kterými můžete doupravovat. Podle libosti, jak chcete, guma, všechno podstatní tady máte, máte tady zoom i tohle. A je to úplně jednoduchý. Pak následně, až vytvoříte skin, dáte pouze upload, tím pádem si to uložíte do nějaký složky a můžete si to pak rovnou nahrát do Minecraftu. Jako třetí stránku jsem pro vás vybral stránku NameMC, kde máte různý skiny, můžete si opět vybrat skin. Bohužel tady to nejde úplně upravovat, takže buď to nastavíte, nebo to můžete stáhnout a následně, když to stáhnete, tak to do nějakých z těch stránek minulých můžete opět vložit, budete úplně v pohodě s tím. Třeba do toho Nova skinu, jak jsme tady měli na začátku, tak tady dáte pak jen open, vložíte to a ten skin se vám naskinuje sem, kde si ho můžete následně upravit. Pro ty, kteří neví, jak si nahrát skin, je to jednoduchý, normálně přijdete sem na tuhle stránku. Co to do pytle zase je za ověřování? Ověříte, jdete sem do skins, tady si nasabíte, jestli chcete Classic Slim, sem nahráte skin a tady je váš současný skin, případně pak se vám tady ukáže. Já si chci nechat tenhle svůj současný, takže to nechám takhle. Ovšem tohle pro tohle video všechno, takže pokud se ti video líbilo, budu rád za like, odběr, sdílení a budu se na tebe těšit u dalšího videa. Zatím se měj a ahoj! We'll be right back.